Takže čau čau lidi, vítejte u dalšího dílu z hry Shakes of Fidget. Začneme klasicky odsaď. Jenom jsem se ještě chtěl omluvit, že teďka dlouho ode mě nebylo video. Je to vlastně hlavně z toho důvodu, že teďka jak byly ty velikonoční prázdniny, že jo, tak jsem tady jakože vůbec nebyl. Byl jsem, nějakou dobu jsem byl u Kuzmy a vlastně tam on natočil jedno video, které pravděpodobně vyjde ještě aj předtím. Před tímhle, čili nevím, jestli tohle video vyjde dneska je úterý, anebo aj zítra, ve středu, protože musím vyrenderovat ještě aj to jeho video. Vlastně to video točil on, myslím, že v pátek, minulý týden, nebo tak nějak, no a jak byly ty prázdniny, tak já jsem tady teda skoro nebyl, nějakou dobu jsem byl u něho, pak jsem byl za pryč a na Velikonoce jsem taky neměl čas, takže prostě nestíhal jsem vůbec. Původně aj u něho jsme měli, on měl natočit nějak 3 videa, protože on furt ještě nemá ten notebook opravený. Ale jak si to nevyšlo, proto ani tam moc nebyl čas a takže vlastně vydal aspoň jedno video, no ne vydal, ale spíš natočil, já ho ještě ani nemám vyrendrované. Každopádně v tomhle počítači, takže hned jak to dotočím, tak jdu rendrovat jeho video a podle času tohle video vyjde buď ještě ten den s tím, anebo až ten den po něm. A je docela pravděpodobné, že to dneska nevyjde, ale možná jo. Takže uvidíme, no. Takže už teda začneme hrát, takže tady nám dojela hlídka. Jo, jinak vlastně dneska tady splachujem, na to jsem malem zapomněl. A mám pocit, že možná splachujem i na S21, teď si nejsem jistý, nebo na S22, teď nevím. Uvidíme, ale mám pocit, že ještě někde taky splachujem. Jsem tady mohl splachnout včera, nebo měl jsem spíš, protože už jsem tam vlastně včera nic neházel, protože už to bylo plné, ale jelikož jsem prostě neměl moc času a ani klid nebyl na to, abych mohl natočit něco, tak jsem tam nic nehodil, protože jsem teda, tak jsem to nespláchl, protože jsem na vás chtěl počkat. Jinak mám tady, no, asi si to koupíme, je to sice za houbičku, ale tak to nevadí. Si na to teda máme vůbec peníze, máme, paráda. No a to vyhodíme teda. Aspoň se teda rovno můžeme podívat aj 573, no je to jenom o jedno, ale tak dobře, proč ne, že jo? Tak a můžeme se aspoň podívat tady, jestli nepřibyl nějaký nový ten, ale asi ne. Jo, nepřibyl, tady tohle to ještě myslím. Bylo, když už jsem točil, už jsem ukazoval. Tak jo. Takže teďka my se podíváme do toho záchodu. Jo, jinak ještě jsem chtěl říct, tady jsem si vyměnil rukavice za lepší, takže to potom hodíme asi do záchodu. A tady tohle to taky, to mi padlo, to jsem si nevyměnil, to mi padlo vlastně v tom. V hospodě za úkol, jenomže je to horší, jo, když se na to podíváme, tak je jasně vidět, tu je 332. A prostě na všechno je to menší a prostě tohle je lepší, takže takhle. A my teda se vrhneme na to. Je to 16. aura, takže ještě není nic jistého. Nemusí vůbec padnout epic. Potom ještě jednou nemusí padnout epic a potom v 18. auře už padne. Ale já pevně věřím, že padne aj teďkom, takže jsem docela zvědavý, takže my jdeme na to, takže si zakryju oči a 3, 2, 1 teď. Super, takže super, no. Takže prostě zase nic. My tam teda hodíme teďka něco z toho, takže třeba tohle. A jo, už jsem si říkal, že by se mi nic nevrátilo. Dobře, já se podívám ještě tady na průzkumníka, jestli náhodou tahle ta čepka není lepší, ale asi ne. No, 326, ani tady to není lepší, bych řekl. Takže to vyhodíme. Tady to taky vyhodíme, prostě hruza. Tady teda příště hodíme do záchodu ještě ty rukavice. Takže vlastně jak kdyby o 2 dny to urychlíme, to splachování, ale no, to je tak všechno. Ještě uvidíme, si teď si nejsem jistý, jestli splachuje mají na S21 nebo na S22, teď nevím, ale mám pocit, že ještě někde jo. Takže jestli ani tam nepadne epic, tak už fakt nevím, no. Každopádně 17. aura teďka ještě nemusí padnout epic, jak to dodělám.
A já si myslím, že když je to ta 17. aura a je to vlastně jakoby před tou 18., kde už jistě padá epic, tak si myslím, že budu mít to štěstí a nepadne mi nic. Takže takhle, podíváme se do cechu. Jo, tady se nic nestalo. Jo, jinak stala se hrozná věc na S21, ale to si povíme až tam teda. Takže ještě tady teda si dáme podzemí. Tak jo, a dáme si tu hospodu a jdem teda na S21. A tam se dozvíte víc k tomu, takže jdem tam. Takže jsme tady. A co bych tak řekl, tady nám končí za chvíli dráka, ještě si to nebudu kupovat. Dneska jsem byl obrovský nasran, když jsem se, teda pardon, jestli to bylo nějaké zprostější slovíčko pro vás, já jsem teďka trošku. Prostě mě naštvalo, že jsem se podíval ráno do cechu, jo? A teďka jakože vidím, jo, se takhle podívám a teďka vidím, že žádný důstojník a já jsem najednou nějaký 8. od zhora, tak si říkám WTF, co to je, ne? Jsem si tady trošku četl chat, bo tady byl ráno, teda chat, a prostě jsem se dozvěděl, že nevím proč, prostě nikdo nás o tom neinformoval, nevím, jestli šli někde na výpomoc nebo něco, ale řekl bych, že ne, ale prostě se sebrala ta většina úplně zepředu, jo, prostě a šla prostě do bídníku, jo, to jsou vlastně, to je ten les Miserable, nebo jak oni se jmenují, a prostě teďka už je jasné, že oni teďka jedou pod zemí, jo, ale mám taky pocit, že tam asi zůstanou, nebo já vůbec právě nevím, tady, jenom když jsem se díval tady, tak tady někdo, jo, ještě já jsem tady mi přišla taková pozvánka, moc se mi ta pozvánka nelíbila, protože zaprvé to napsal hráč, ale to by mi tolik nevadilo, ale nebylo to moc na úrovni napsané, takže jsem nad tím ani neuvažoval. Tak. Jinak tady k tomu bych chtěl říct, že z tohle jsem prostě nepochopil, jestli jim tam jdou prostě na výpomoc, anebo prostě odešli tam a už tam zůstanou, jo. Ale potom jsem si četl cech a tam ten vůdce, ten Mark Rabie Tuky, nebo jak on se jmenuje, psal, že prostě ráno, co jsem teda četl, že tady nějakou dobu ještě zůstane a nenechá nás spadnout, nebo že se na nás nevykašle jako ostatní, nebo tak nějak to napsal, jo. A jsem to teda pochopil asi tak, že teda asi tam jakože šli natrvalo, nejenom na podzemí, takže já sám nevím, já se asi dneska ještě poptám, nebo popřípadě já vůbec nevím a třeba v příštím díle vám o tomhle řeknu víc. Nebo popřípadě pokud sleduje mě někdo se z 21 z tohohle cechu a ví o tom víc, tak by mi mohl napsat do komentářů, protože mě by to docela zajímalo. A to je tak všechno k tomuhle a my teda už se vrhneme na to hraní. Takže tady máme útok, to se mohl nechat, ale prohrál jsem to každopádně. Tak, tady nic není. V čarobchodu teda, jo, tady jsou elixíry, takže ty si koupím. A jinak tady taky nic není. Dobře. Tak, dáme si podzemí. Jinak zdolal jsem tady toho, co tu byl předtím. To byl ten pan, ne. Nevím, někdo tady byl předtím a zdolal jsem ho, teď si nejsem jistý. Možná to mám mají vyfocené, nevím, jestli už jsem to dával na Facebook. Si nejsem jistý, jestli už to nebylo ve videu, ale myslím, že ne. Ale možná jo, pokud jo, tak no nevím, takže to je jedno. Prostě teďka tady mám tohle. Nějak extrémně ho nedávám, teda většinou mu beru tak tu půlku, nebo mírně přes půlku, prostě okolo té půlky. A prostě takhle, no. Takže my si tady dáme hospodu. A přesuneme se na jo. Ještě bych zapomněl málem. Že jsem se chtěl podívat na ten záchod. Jo, takže tady budem taky splachovat, jelikož já budu vyhazovat tohle. Teď se jenom dívám, že tady ještě něco udělám. Až se mi ani tady nepadne epic, tak už jako fakt budu docela naštvaný. Tak. A tady je co? Dobře. A my teda teďka hodíme do záchodu tu zbraň, co máme.
A to taky znamená to, že budem splachovat aj tady. Takže jdem na to. Tak a ještě než teda začnem, tak tady tohle bych chtěl nasadit tomu válečníkovi. Pokud teda nemá lepší zbraň, nejsem si tím úplně jistý. Jo, tak tady tahle by měla být lepší, ne? Kuka. No. No. No, nechám mu tu epickou, jelikož je to prostě epická zbraň, tak ji tam nechám. Tak tuhle vyhodím teda. A teďka teda jdem spláchnout, takže já jsem sám zvědavý, jestli teda něco padne a jestli ne, tak už fakt budu naštvaný. Takže 3, 2, 1, teď. Neříkej mi, že to není epic. Neříkej mi, že to není epic. Jo, paráda, takže epic. Fajn. No, tak tohle si nasadíme, teda to je daleko lepší epic než ty, co zatím máme. Tady já už, jak jste si mohli všimnout, tak už je teda pomalu, ale jistě měním. Uka. Nám to trošku spadne, ale tak to za stolik nevadí. Je to asi lepší, bych řekl. A tady tyhle ty věci ještě bych potřeboval vyměnit, protože už jsou vážně špatné. Ty epiky, až na tenhle je teda dobrý. A tady tyhle postupně chci taky povyměňovat už. Můžete vidět, tak už jsem tady povyměnil boty, tohle ještě tu jsem myslím něco měl, na hrdelník myslím. A my teda, jo, my už jsme hodili dneska. Takže tohle vyhodím, nebo necháme si to na zítřek na spláchnutí. A teda to je na tomhle účtu taky všechno, takže my se přesuneme na náš další účet na S22, takže jdeme tam. Takže jsme tady a tady tuším nesplachujeme, já se jenom podívám. Ale tady tuším, že ještě docela toho chybí docela dost. Jo, tak tady nám chybí ještě vlastně 3 dny, takže tady budeme splachovat za 3 dny, to tak sedí. Tady máme elixíry. A jo, vlastně na inteligenci, ten je nám na nic, já jsem zapomněl, že tady vlastně máme válečníka. Takže tady nic a ve zbrojírně asi taky nic. 224. Jo, jinak, jak tady byl ten XP víkend teďka, tak jsem udělal všude docela dost levelů, jste si mohli všimnout, že tam už jsem byl 250. Tam 171, tady 112. Ale chtěl jsem říct, že tady, jak jsem asi před několika dílama, jak jsem říkal, ten plán s těma houbama, tak já jsem myslel, že nevyjde. A on vyšel úplně totálně přesně. Já jsem měl před XP víkendem asi houbičky, jakože v sobotu jsem měl 300 touhy a já teď nevím, kolik to přesně bylo, ale prostě bylo to tak, že jsem v sobotu udělal 300 touhy a ještě před tím víkendem jsem měl asi na 100, 180 touhy a i v neděli. A vlastně přes ten víkend jsem, přes tu sobotu a neděli, jak jsem měl 300 touhy, tak jsem dostal ještě asi 6 houbiček nebo 7, ne 6 asi. Prostě strašně hodně úplně. Jsem na to koukal a díky tomu jsem zvládl přesně 300 touhy jet a i v neděli, takže úplně luxusní. Dokonce i s tím drakem a prostě byl jsem za to rád určitě. Takže jsem zase trošku jsem se dostal dopředu a zase jsem na pozici 300 pade. Takže za to jsem taky určitě rád. A my teda teďka se podíváme do pošty, tam nic. Jo, jinak dneska tady pojedeme cechovní podzemí, ale pravděpodobně to opět nikde nebude. Sebe jsem mohl nechat, no tak teď už je to jedno. Ano, jedem tady podzemí, ale no, tak to určitě nikde nebude, jelikož ho neuvidím pravděpodobně ani já, vzhledem k té hodině. No a teda my si ještě tady dáme podzemí. Tak já teďka nevím, za znakou máme. Jo, tady, na toho. Už si to aj celkem pamatuju. No, takže jsme prohráli. Tak, teďka jsem to musel z určitého důvodu na chvilku stopnout a vůbec si nejsem jistý, co jsme zrovna dělali. Myslím, že jo. Aha. Dobře, takže asi jsme, prostě jsme tu něco dělali a dobrý, asi je to všechno, takže jdem na další účet, takže jdem tam.
Takže jsme tady a dojela nám tady hlídka. Podíváme se do zbrojírny a čaro obchodu. Jo, tak tady to je dost dobrý, jenomže je to samozřejmě za co? Přesně tak, za houby a tak to nechci. Jo, tak to taky nechci. Síla, no, ježiš. No, tak tady tyhle ty dva elixíry si koupím. Ale ten XXL si asi nechám, až jak budu mít tady lepší věci. Tím myslím jakože taky XXL potíky ostatní. Takže my si tady dáme, jo, ještě se trošku můžem vylepšit, jo, protože do cechu samozřejmě nic nedám. A jo, na to se, nebo můžu se na to podívat teď, že jo, proč ne. Jo, aha. Tak jako to podle mě nemusí vůbec mi psát zprávu, že je útok, i když teda na tomhle světě je to docela ještě vzácnost, ty útoky. No, to aby se neřeklo. Tak dám něco málo do cechu. Tak, jsem chudý a dáme si pod zemi. Tady útočím teďka na prachopíra, kterého jsem nedal dobře. Dáme si tu arénu ještě. Jinak tady ještě samozřejmě, jo, tak tu jsme vyhráli, paráda, už tady mám jinak 32 albumu, jo, jinak tady jsem, tady, to jsem chtěl říct. Já jsem, když jsem sem přišel, tak jsem byl úplně tady, jakože někde tady, jo, jsem byl asi předposlední nebo takhle, to vím, a prostě přes ten XP víkend jsem se dostal jakože úplně na první místo, jo, prostě tady největší po mně je tady ta 33. A prostě, já jsem 38, stačil k tomu jeden víkend a ani jsem tady nehouboval a prostě se zadařilo a aj pozičně jsem byl nějak 3000 a vidíte, že už jsem pod pozicí 1000, takže ani nemusí člověk houbovat a pod tu 1000 se v pohodě dostane, když to umí. Tím samozřejmě nechci nějak říkat, že to umím, ale myslel jsem to jako, že vždycky se tam dá dostat do té tisícovky, to není podle mě žádný problém bez houbiček. Horší by bylo, kdybyste se chtěli třeba dostat do první 500 bez houbiček, no i když to by možná tešlo. Ale potom taková, ta první, to víš, těch prvních 200 až 300, tam už se houbuje, to už jde poznat aj. A po většinou teda. No a to je teda pro tenhle díl asi všechno, je to zase docela dlouhý díl, takže ho asi dám na YouTube až zítra, vzhledem k jeho velikosti. Takže vyjde vlastně asi den potom, co vyjde ten od Kuzmin, případně možná dva. To se ještě uvidí. Takže jo, já se s váma loučím a uvidíme se zase příště, takže čau.